Já si na to musím zvednout stůl. Chábros a jeho I believe in God divadlos. Čtí Evangelia. Oh, <sík> Blaze tomu, kdo svou naději vložil do hospodina. Žalm první. Blaze tomu, kdo se spolíhá na to, že za něho nikdo nic neudělá. Proč je křesťanství slabé? Jak moc slabé? Všimněte si, že v... Největší shoutout pro Cicera, tyjo. Prostě nemohlo si asi vybrat lepší začátek tadyhle svědek Jehovův, než Cicera. V celém videu nebude záběr, kde by Marek tak trochu nevypadal, jako by se nad ním formovala svatozář. Čau, jsem Marek a v tomto videu si řekneme, proč křesťanství je slabé. Protože... No, tak já jsem sám zvědavý, proč je křesťanství slabé. Já si myslím, jako, že to vím, protože znám třeba lepší pohádkové postavy, ale chábr nám to vysvětlí možná jinak. Když mi to jeden člověk napsal, tak jsem si prostě řekl, že jo, má pravdu, protože uh, pokud by se měl brát ty jako křesťan, tak jsi opravdu slabý. Teďka si vezmu video, jako proč křesťanství je silné, protože tady konečně je o čem mluvit. Jinak... Tak počkej! Jo, máš pravdu. Ale, co to je za plot twist, tyjo? <laughs> okay. Já jsem si samozřejmě taky myslel, že křesťanství je slabé. Uh, byl jsem taky slabý, byl jsem tak slabý, že jsem si myslel, že hřích mi dělá šťastným, ale realita je taková, že tě to dělá uh, jako temnějším, temnějším člověkem. Tím... Lord ze Situ. Chábr, bývalý Lord ze Situ. <laughs> to je takový Mace Windu s fialovým mečem nebo co, ty Myslím, že nosíš tmavé oblečení, hodně tmavé oblečení. A hodně lidí nosí tmavé oblečení. A to nosím, protože jsem jednu dobu na to nadával a řekl jsem si, že nebudu nadávat, na druhé, ale tak jsem si to oblekl. Barva není ten druhý, barva je barva, ty jo. <laughs> a se v tom hrozně. Ale když si, jde mi to přišlo příjemné, protože jsem prostě miloval tmu, miloval jsem hříchy, miloval jsem prostě... Prostě mě chábr, jaký ty si mohl mít hřích, to, že si to uděláš rukou, neznamená, že jsi zesmilnil. To, že se podíváš na svoji spolužačku, byť chlípně, neznamená, že jsi zesmilnil. To, že mě vynadáš, neznamená, že jsi dopustil nějakého dalšího hříchu, že se do mě navést tehda. To, že si myslíš, že v rohlíku je mramor a podobně, neznamená, že si zabil. Takže kde si mohl ty řešit? Slabost. Jenom soustřed se, prosím. Jo, nevyrušuj! Buď jednu střelím. První verš jsem vybral z páté knihy. Já jsem jinak nečetl starý zákon, jo. Já jsem přečetl... To je věřící, panečku, on nečetl starý zákon. No, hlavně, že nám recitoval, co je v Matouši 5, pokouší tě ruka tvá, taky utni. No tak jo, dobře. Nový zákon, ale jinak, že také známe verše, trošku jsem... Já si myslím, že si nečetl vůbec nic z Bible. Vůbec nic z Bible. Ale na Bibli je jedna věc výhodná, že ať otevřeš random kdekoliv, tak prostě můžeš říct, budu citovat z Bible. A vy si v tom najděte, co chcete, jo? Známe, jako například, a tak kniha Mojžišová, Deuteronium. <laughs> Delulutorium. <laughs> kapitola 6, verš 5. To je normálně. a teď musel přijít střích, protože se v tom úplně ztratil, ty Budeš milovat hospodina, svého boha, celým svým srdcem a celou svou duší. Ne. A celou svou silou. To zní jako přikázání, že? Lukáš, kapitola 23. To zní jako přikázání. Dobře, OK. Verš 16. Když jej odváděli, zastavili nějakého Šimona z Kyrény, který šel spole. A vložili na něho kříž. Hej, normálně vončte hůře děcka na základce. Aby jej nesl za Ježíšem. Za ním šel veliký zástup lidů. Ženy nad ním naříkali a oplakávali ho. Ježíš se k ním obrátil a řekl Dcer Jeruzalémské. Dcer je, to, to d se tam nečte. Ale dobře, chábr, pojď. Uf, to je mazec. To je normálně, ale víš co? Už možná chápu utrpení Krista. Nade mnou neplačte. Plačte nad sebou a nad svými dětmi. Můžeme také číst v ta. Té... Já úplně nechápu, kde to má spojitost, proč tohle to četlo. Jo, ale já jsem to říkal. Přesně ten level, ať otevřeš Bibli, kde ji otevřeš, vždycky se dá použít nějaký citát. Sice to absolutně zcestný, jako totálně off topic, ale je to jedno. Jsem si stoprocentně jistý, že chábr Bibli teďkom drží tak popátý, protože zní tak popátý, čte na hlas. A to čtení hlas je fakt normálně jak na základce. Jo? Salonický, nějaká čtvrtá kapitola, myslím druhý verš, neříkám to na 100%. Pavel píše, čerpám, nebo díky Bohu mám sílu. Bůh je silný. Ježíš nesl kříž, který měl 70 kg. Co v klidu, to je pytel cementu a něco. Nosil ho boso, byl zbičovaný, nespal několik hodin, jako tím myslím několik hodin nespal, to je hustý ty vole, já nespím kolikrát několik desítek hodin. To jsem jako taky jako, jako, jako Ježíš, jsem streamerský Ježíš, se přejmenuju, jsem Jose Christo, jsem Michal Christo. Tím noc byl hlady, žíznil, byl na slunku, proto mu asi pomáhal ten Šimon, aby to vůbec dokázal unést. Vojáci si všimli, že aha, tak on to asi neudne, neunese. Milovat Boha celým svým A, je, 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 já se musím dostat zpátky do nitě, do role, do, do, do toho, co mluví. Aha, ten Šimon, aby to vůbec dokázal unést. Vrát si si že aha, tak on to asi ne, neudne, neunese. Aha. Tak a teď dáme jako střih, plot twist a jdeme někam jinam. Teď nevím, jestli je to dramatická pauza nebo mentální lag milovat Boha celým svým srdcem, celou svou myslí, celou svou duší, celou svou silou. Jo, opravdu síla. Wow! To, to, jo. Hele, jediný, koho jsem ochotný milovat celou svou duší a celým svým srdcem, a tak, jak dokážu, je moje manželka. Je jediný člověk, který si zaslouží lásku naplno. Já se možná rouhám, ale pořád si myslím, že Bůh má úplně na háku nějaký zemský pravidla, co je a co není rouhání, pokud by Bůh existoval. To, co ho bude zajímat, co si lidi určili za pravidla, když má své pravidla, víš Tak jak to říká Vémolal, vyžerou prvních, Bůh soudí první, zbytek nějaký vaše pravidla jsou mu na háku. To je opravdu schopnost, kterou nedokáže jen tak někdo. Každý dokáže nadávat, každý dokáže nenávidět, každý dokáže lhát, prostě ty chápeš, tak ty, víš, tam mě... je. Hej, prostě, když se mentálně slabší jedinec dá na víru a chce hlásat tu víru dál a posouvat ji dál, a, a víceméně to on to tomu křesťanství kazí. jo. Díky Chábrovi si myslím, že se stane víc odpadlíků od víry, přibude víc odpadlíků od, od víry, než by jich přibylo, tío. milu. Huh. Ne, každý dokáže milovat. Celou svou silou. Jak se miluje silou? Jak se miluje silou? Na sílu a silou se snad milovat ani nedá, ne? Co, co... Co? Dneska dokonce jsem si napsal. Jako já si píšu své myšlenky. to, to si bude tím, perla, tak tady něco. Má duše, já jsem v Bohu, méně spasitel. Co to je tady za ty glosy na kraji? To jsou nějaký satanistický návrhy, vole, jak vyvolat Belzebuba, nebo co to je? Já se v... Mé srdce hoří v Kristu. Má mysl, myslí na něho. Mé ruce konají jeho vůli. Mé nohy jdou po jeho cestách. Má <laughs> ústa chválí hospodina. Wow. Mm. Poslouchej, když se podíváš na mě, vypadám jako někdo slabučky, vypadám jako někdo, jako chápeš, který by byl v rožku, skrčený, na mobilu se sluchatkama, v kapusy, černé mikině, nebo... Ne, vypadáš jako někdo, kdo radši odevzdá svačinku, než aby se kvůli ní tak trošičku popral. Vypadám vypadám někdo, kdo jako oblečený, poměrně, myslím si, že slušně, chvílu posiluju, chvílu aspoň jako víš, jak jim zdravě. Protože jaké tělo, tak duše, že. Ono, když už chceš říkat o někom, že je slabý, je dobré se soustředit a podívat se spíš zrcadla na sebe, než. Když podívám se na sebe, musím se pochválit. Nevypadám v zle, Jinu chlapec, jak má být? Jo, ok, dobře. Soudit druhé. Protože kdo jsi, aby si soudil druhé? Pavel píše v jednom jeho listu, nejsem hoden ani soudit sám sebe, ale chci ti říct, aby se četl Evangelia, aby si měl trošku... Aspo... Chábra, tak udělej aspoň to, že si to aspoň jednou tu Bibli přečteš. Když už ne, nic, jako celou. A pominu takový přání, abys to Bibli i pochopil, ale to nevadí. Znalostí, po znalosti, povídej si radši za svým, svým, bohem, za svým andělem, večera před spaním. Jo, divěj, když má... To zavání schizofrenii. Když má Bůh tři osobnosti, kolik máš ty, když, nebo kolik mám já, když jdu spát? Bůh nemá tři osobnosti. Bůh je trojjediný, to je trošičku něco jiného. E, kdyby Bůh měl tři osobnosti, tak v hlavě to Bohovi bude hrát trošičku jinak. S vynechanou medikací ještě trošičku jinak. Ale trojjediný znamená, že tři postavy osoby jsou jedna a ta táž osoba a vnímá nejstejně otec, syn a duch svatý. Ale oni nejsou v jedné hlavě. <laughs> <laughs> Tako, sorry, ale asi máme schizofrenního boha, no, tak tím pádem se jako není čemu divit, že má takový věřící, jako je chábr. Ok, povídám se sám za sebou a povídám se s někým, kdo mi plně rozumí a já rozumím mu a on mi taky odpovídá. Kdo to je? Aha, to je můj stražný anděl, pojmenuji ho, já jsem mu třeba za jméno Martin. Hej, jako sorry, prostě já... Chábrův Martin, Martin a Chábr, Martin a Arnošt, Martin je nejlepší kámoš, tak mu Arnošte na lož. prostě jako... Arnoš je tady chábr, chábr Arnoš, on má takovou přezdívku. Jinak se jmenuje, já vlastně ani nevím, jak se jmenuje, počkej, eh, jsme, tady se to dozvíme, já to vždycky zapomenu. Čau, jsem Marek. A to... Marek, Martin a Marek. <laughs> Arnoš je lepší, chábr Arnoš prostě, no, chábr Arnoš. Se s někým, kdo mi plně rozumí a já rozumím mu, ale on mi taky odpovídá. To je, to je skvělý, když ti ty hlasy, hele, dokud, ti ty, ty hlasy v hlavě jenom naslouchají, je to OK, v tu chvilku, kdy ti začnou odpovídat, už bych zvážil jakože vyšetření CT hlavy, víš, medikaci a nějaký trošičku jiný přístup. Dokud jenom naslouchají, je to furt OK. Kdo to je? Aha, to je můj stražný anděl, pojmenuji ho, já jsem mu třeba znal jméno Martin, protože Martin pochází to ze stejného jména jako Marek, jo, prostě. Jo, no tak to vůbec. Marek a Martin, no, ty, tyjo, No, to bude tím mramorem v těch rohlících, ty jo. Povídá se přes paním za svým strašným andělem. Tak. Anděli, co jsem udělal špatně? Inu, miliárnošte, nejspíš úplně všechno. Dlouhý story, kde začne a on zase vytuch. Hm, tak třeba zítra. Krásno než říkalo někomu, ty jsi slabý, ty jsi, ty jsi ví, víš, ty <laughs> ty jsi mentálně slabý, možná, ale tak jako sorry, jako j, já, já, fakt nechci, aby to vyznělo nějak jako blbě, jo, abych tady jako vyloženě Arnošta Chábra šikanoval, ale prostě prosím, prosím, teď to je, tomu, tomu nikdo, tomu nikdo z rodiny neřekne Arnoštku, podívej se, my jsme tvoje rodina a my nechceme, aby jsi ze sebe dělal tohle na internetu. Marku, prober se. Marku, podívej se, co děláš. To nikdo kolem něho není takový, aby mu řekl, hej, wake up. Toto... Já nevím prostě. Dávky, ale vyslovovat. Či Evangelia. S panem Bohem. Tak to byl plot twist. Či Evangelia s panem Bohem. Víš, jaký je rozdíl mezi věřícím a nevěřícím? Věřící Bibli četl, Nevěřící ji i pochopil. Dobře, to okay, toto byl hodně špatný joke. Já bych se fakt jako nechtěl rouhat úplně extrémně. Bych nejsem nevěřící, nechtěl bych se dotknout spousty lidí. Ale pro boha, kde si vezmi, že tohleto je prostě reprezentant? všech, všech věřících, tak se jasně s tebe musí stát pagan. Jo? A třeba z toho jednou vyroste, ale my jsme tady měli v chatu na streamu spolužáka chábrovýho, který ti řekne, bracho, on, to není troll, to není troll, on je takový i ve škole. Jako jestli je takový ve škole, ten kluk musí být extrémně šikanovaný že na jedné straně se nedivím, že je takový, jaký a potřeboval by pomoc. Já potřeboval by pomoc hodně koho. Ale na druhé straně. Když. <laughs> Když to čilo předtím nějaký svý blbosti, rodiče ho nezastavili, toto už je prostě mazec, ty To je, Já nevím, co na to mám říct. Já to nedokážu specifikovat a pojmenovat bez toho, že bych se vystavoval riziku banu za kyberšikanu a podobně. Prostě... Máme demokracii. Každý se může vyjádřit. Absolutně každý se může vyjádřit. Jenom od některých by bylo lepší, kdyby jejich příspěvek do té obecné konverzace, do toho klaudu velkého slov, bylo právě ticho. Tím se s váma loučím. Čtěte co nejvíc, nejenom Bibli, ale všechny ostatní knížky, nebuďte hloupí a zůstaňte dobře naladěni. Ciao.